Přeji vám dobrý den a vítám vás na kanálu Zítech, který produkujeme společně se Zásilkovnou. V minulosti jsem se tady věnoval tématům background services nebo background workerů a health checků. Dnes se podíváme na to, jak tyto dvě technologie můžeme spolu propojit. Protože se mě zeptal jeden z diváků Zítechu, jestli je možné ty background service nějakým způsobem monitorovat, zjistit, že skutečně běží, že skutečně dělají to, co mají. A ano, je to možné a ukážu vám, jak se to dělá. Dá se k tomu s výhodou použít mechanismus, kterému se říká heartbeat a je možné ho implementovat i pomocí health checků. Pojďme se podívat na jednoduchou background service, kterou mám ve své aplikaci. Jmenuje se Worker 1 a v podstatě dělá jenom to, že mi každou sekundu vypíše do logu informaci, že je naživu. Mám tady třídu, která je poděděná od background service, a která v rámci metody execute async spustí skoro nekonečnou smyčku, která volá tu metodu do things, která teda udělá nějaké věci. Abych si mohl nasimulovat, že mi ta služba nefunguje, tak jsem si tady vytvořil podmínku, že existuje-li soubor app.data/worker1.blog, tak se celá ta záležitost přeskočí. Nebude se tady volat tadyhleto do things, a bude to simulovat situaci, že ta služba z nějakého důvodu nefunguje, že prostě se někde zasekla nebo spadla nebo něco takového. A já budu chtít tenhle ten stav monitorovat. Pojďme se podívat na to, jak to funguje nyní. Já tady tu webovou aplikaci, protože to je jednoduchá webová aplikace, ve které máme vlastně zatím jenom přidanou tuhletu hosted service a nic dalšího, tak jak tahle ta webová aplikace funguje nyní. Tady v levé části obrazovky vidíte, že mi to každou sekundu vypíše, že tedy aplikace je a těší se dobrému zdraví. No ale ve chvíli, kdy vytvořím soubor, který se bude jmenovat worker1.blog v adresáři app.data, tak to najednou přestalo. Vidíte, že tady mám poslední zprávu v 19.03.51 a žádné další mi nechodí. Ta služba neběží. Ve chvíli, kdy ten soubor worker 1 blok smažu, tak se mi to zase začne hýbat a tenhle ten můj background worker se znovu rozběhne. Pojďme vymyslet způsob, jakým můžeme celou tu záležitost monitorovat pomocí health checku. Já si tady vytvořím novou klasu, novou třídu, kterou pojmenuju Heartbeat Health Check. Nechám si tu třídu implementovat eHealthCheck z namespaceu Microsoft Extension Diagnostic Health Checks. A v rámci tohoto interfejsu vlastně implementuju metodu check health async, která mi vrací nějaký status, jestli je to healthy, unhealthy a nebo degraded. Já tady budu používat metodu heartbeat, která bude spočívat v tom, že ten worker bude v pravidelných intervalech reportovat tadyhle tomu health checku, že se těší dobrému zdraví. To heartbeat je tlukot srdce a ta idea je, že ta služba prokáže, že je v pořádku, že jí tluče srdce tím, že něco sama aktivně volá, že něco aktivně dělá. A zařídím si to poměrně jednoduše. Vytvořím si tady private date time, kterou nazvu last beat. A vytvořím si tady metodu public void send heartbeat. A tahle ta metoda neudělá nic jiného, než že to last beat nastaví na datetime.now. Takže zavoláním té metody sendHeartBeat posunu vlastně ten lastBeat někam dál. Já to budu chtít mít trošičku konfigurovatelné, takže si tady vytvořím konstruktor. Nenechám si tady do konstruktoru vložit tohle, ale dám si tady dva timespany. Timespan, jedno nazvu healthy threshold
a druhou nazvu, taky to bude Time Span, a nazvu ji Degraded Threshold. Nechám si tady vytvořit ty fieldy. A Healthy Threshold bude časový úsek, který smí nejvýše uplynout od posledního heartbeatu, aby byla ta věc pokládána za zdravou. A Degraded bude totéž pro ten Degraded stav. To znamená, pokud od posledního heartbeatu uplyne víc než Healthy, tak se to bude reportovat jako Degraded. A pokud uplyne víc než Degraded, tak se to bude reportovat jako Unhealthy. Já si píšu tadyhle ten heartbeat health check dost univerzálně, takže to nebude závislé na konkrétním typu té služby a chci mít taky možnost si eventuálně tam těch heartbeat health checků dát víc, takže já si tady ještě udělám, že bude off T, abych si mohl každou tu službu kontrolovat zvlášť. Tohle to já vlastně nebudu tenhle ten typ nikde využívat. Slouží mi to jenom k tomu, abych si do IOCDI kontejneru mohl zaregistrovat několik instancí tadyhle toho health checku pro každou tu službu jeden. Nyní pojďme naimplementovat jádro tadyhle toho background checku, kde vlastně jenom porovnáme, jestli od poslední známé informace o tom, že služba je naživu, uplynula nějaká doba, která je důvodem k obavám. Takže já si tady nechám vytvořit proměnu, která se bude jmenovat Since Last Beat. A bude to datetime.now.subtract this.lastbeat. Výsledkem je timespan a já ho porovnám s ne timespan 0, jak mi tady nabízí, ale s healthy threshold. A v případě, že je to méně nebo rovno tomu healthy threshold, tak vrátím task from result health check result.healthy. A tady bych mohl v zásadě skončit pro tuhletu větev. Já tady ještě budu chtít přidat nějaká data a pomocí toho můžu říct, kolik času uplynulo. Může to být nějaká podrobnější stavová informace. Takže tady vrátím novou dictionary, která bude mít stringový klíč, objektovou hodnotu a řeknu, bude tady klíč, který se bude jmenovat since last beat a hodnotu bude mít since last beat hodnotu tadyhle téme proměny. V případě, že to bude větší časový úsek, ale bude to méně než degraded threshold, tak budu vracet ne healthy, ale degraded. To znamená, není to úplně špatně, ale je to nějaká věc, která už by se stát neměla. No a v případě, že je to ještě více než ten můj degraded, tak vrátím ne degraded, ale unhealthy. Tak a mám hotový svůj heartbeat health check, který mi bude sledovat, jestli je nějaká část té aplikace v pořádku a mohu jich tam mít několik, protože jsem si to udělal generické. Byť to téčko tady nepoužívám, je to tady jenom kvůli IOCDI. Takže si upravím tu svoji službu Worker 1 tak, že si tady nechám nainjektovat ještě heartbeat health check of Worker 1. A protože to nutně nepotřebuju ke štěstí, tak si tady řeknu, že to bude jako nulovatelné. Health check. A dám tady dokonce i nějakou výchozí hodnotu null. Vytvořím si tady field, do kterého si to uložím. A v případě, že se mi podařilo vykonat všechno, co jsem měl úspěšně, to znamená, běží mi tadyhle ta moje služba, tak zavolám
dis.healthcheck otazník tečka send heartbeat. Používám tady tu konstrukci s tím otazník tečka, protože chci být připraven na možnost, že to nemám nastavené, takže na tom nulu bych nic nevolal, pomocí otazník tečka můžu, protože je to void. Takže mám tady už vytvořenou i možnost nějakým způsobem kontrolovat, jestli mi tadyhle ta worker služba běží, ale ještě v program CS musím přidat podporu pro ty health checky jako takové. Takže zaregistruju si tady builder services, tak si tady zaregistruju ten health check jako singleton. Add singleton. A new heartbeat health check of worker 1. A tady zadám ty svoje limity. Mělo by mi to vyhodit každou jednu sekundu, ten heartbeat. Vím, že to tady trvá jako zhruba jednu sekundu, takže nastavím pro degraded třeba time span, nebo healthy threshold, takhle time span from second dám 5 sekund a nad 5 sekund už to bude degraded a nad 10 sekund už to bude unhealthy. No a mám zaregistrovaný ten health check a teď ještě musím ten health check jako takový zaregistrovat, takže builder services add health checks. A zaregistruju si tady add check tadyhle ten typ. A dám tomu nějaký název worker 1. Tak, to mám připravené, tadyhle ty registrace služeb a tak dále. Vlastně zaregistroval jsem si tady tři služby. Zaregistroval jsem si tady ten singleton, který mi to bude kontrolovat, tu vlastní hosted service a do health checků jsem si přidal tadyhle ten svůj heartbeat, aby mi to pravidelně kontroloval. No a tady si v té mapovací části dám map health checks. A udělám si tady nějaký endpoint. Já budu chtít, aby mi to vypisovalo něco v JSONu, takže si endpoint dám hc.json a přidám si tady podporu pro nugetový balíček, který se jmenuje ASP.NET Core Health Checks UI Client. Já tady nebudu instalovat kompletně celé to UI, ale jenom ten JSON writer, takže si tady přidám do konfigurace, že delegate response writer bude UI response writer. Tady mi to přidá nějaký namespace, ano. Write health check UI response. O tomhletom balíčku a o té serializaci do JSONu jsem tady mluvil v jednom z předchozích videí, takže tady to jenom takovýmhle způsobem využívám. Moje aplikace běží, vypisuje, jak se jí dobře daří, a když se podívám na http localhost 2.5000/hc.json, tak vypisuje, že je healthy a že je všechno v nejlepším pořádku. Když si ovšem zastavím tu službu tím, že vytvořím soubor worker1.blog,
tak mi zaprvé teda přestane běžet ta služba a za druhé najednou status je degraded, protože mi ta služba víc než 5 sekund neodpověděla, ale zároveň je to méně než 10 sekund, takže proto je ten stav jenom degraded. Vidíte, že mi jako stavový kód vrací pořád 200 OK, ale status už je degraded. Když se podívám teď, protože uplynulo více než 10 sekund, tak už mi to vrací 503 service unavailable a status je unhealthy, protože since last beat je více než 10 sekund, v tomto případě skoro 25 sekund. Pokud si ten soubor worker 1 smažu, služba mi začne fungovat a zeptám se na ten stav, tak mi to vrací healthy, protože je všechno opět v nejlepším pořádku. Pokud bych těch služeb měl víc, tak to dokážu pomocí toho health checku vyřešit také, protože proto tady mám ten typový parametr. Já si tady vytvořím novou službu a uvidíte, jak tam můžu velice snadno přidat její kontrolu. Mám tady dvě služby. Je to vlastně kopie téhož, akorát jedna se jmenuje Worker 2, ale jediné, co musí mít společného, abych je monitoroval, je, že budou hlásit svůj stav tomu heartbeat health checku odpovídajícího typu. Když se podívám, jak vypadá ten můj výstup, tak v tomto okamžiku tady mám nejenom Worker 1, ale i Worker 2. Ale bude to fungovat úplně stejně, takže ve chvíli, kdy si tu službu Worker 1 zastavím, funguje jenom Worker 2, jo, vidíte, že mi ta jednička z logu zmizela, je tady jenom dvojka a v tomto okamžiku je status degraded, protože jeden z těch health checků vypadl a přestože ten další funguje, tak ten stav zůstává degraded. Pomocí tohoto mechanismu heartbeatu, kdy hlásím tomu health checku, že všechno je v nejlepším pořádku, já sám aktivně, jsem schopen monitorovat nějaké složitější procesy, na které se nestačí jenom jako zeptat, podívat. Takovýmhle způsobem mohu aktivně hlásit, že je všechno v pořádku a ve chvíli, kdy je tam absence toho pozitivního potvrzení, tak jsem schopen pomocí monitoringu třeba vyhlásit nějaký poplach nebo zodpovědné osoby notifikovat, že s tou aplikací něco není v pořádku.